Moje bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause byla pochopitelně kladná. Ačkoliv se člověk tak jako snaží třeba dělat něco 15 let, aby si ho pan Kraus všimnul a pak stačí jedna facka a je hotovo. Tuším, jaký okruh témat si na mě pan Kraus vymyslel, tuším. Já doufám, že se budeme bavit o nose, protože si myslím, že ho máme oba dva docela podobný, tak doufám, že třeba i tam někam zabrousíme. Jsem lehce nervózní. Plyne to taky z toho, že jsem teď 7 dní nic nedělal a na dnešní den jsem vlastně poprvý tak jako mezi lidma, mezi médiama. Já jsem dělal dneska první rozhovor a vy jste vlastně teď druzí, takže uvidíme.